Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec pan doktor Ivan David. Pane doktore, přeji vám dobrý večer a vítejte po nějakém čase opět na vlnách Svobodného rádia a studia Beta. Dobrý podvečer. Pozvání a samozřejmě také přeji příjemný večer posluchačům. Pane doktore, vy jste v tom potravinářském nebo zemědělském výboru a tady v současné době se nám děje, že nám lezou ohromně nahoru ceny potravin a naše vláda tvrdí, nedávno jsem to četl, že za to můžou naši výrobci, že si nakapsujou, že ty ceny potravin, které lezou šíleně nahoru, já jsem koukal, že opravdu to je týden od týdne dražší, že to je vina těch výrobců, že to vůbec není vina nějaký administrativy. Jak to vidíte vy, prosím vás, jako člověk, který se v tom pohybuje? No, já myslím, že ta situace je celkem jednoznačná, protože potravin v nabídce na trhu je dost a ti, kteří ovládají obchod, to znamená, u nás je to více než 80%, jsou to maloobchodní řetězce, které jsou prakticky všechny, ne úplně všechny, ale prakticky všechny zahraniční, vlastněné jaksi zahraničními korporacemi, tak ty si vybírají, od koho nakoupí. A samozřejmě první kritérium je cena, to znamená, že oni oznámí, za kolik jsou ochotni nakoupit a jestliže ten výrobce není schopen takovou cenu nabídnout, no tak má smůlu a na trhu se neuplatní. Čili taková je v současné době situace. Druhé hledisko je samozřejmě, že musí být ten dodavatel schopen dodávat pravidelně, dokonce většinou celoročně, ty své komodity nejenom v sezóně, což samozřejmě v podmínkách mírného pásu a u nás je trochu obtížnější než na jihu Evropy, kde je další vegetační nebo déle je možno jak si ty potraviny, ty rostliny pěstovat. A samozřejmě, pokud se jedná o maso, tak tam samozřejmě záleží také na ceně a samozřejmě, že ty větší podniky jak si kontrolují ten trh. To znamená, že mají trvalé smlouvy s obchodními řetězci a je velmi těžké se tam jaksi uplatnit. A oni se chovají samozřejmě tak, jak jim to situace dovoluje, to znamená, že vypovědí smlouvu, takže mají dohodu s nějakým dodavatelem, že od něj nakoupí třeba cibuli, a nakonec ovšem tu dodávku odmítnou a nakoupí někde o něco málo levněji a ten dodavatel tu cibuli si může vetknout za klobouk. Takže taková je situace, takže nejsou to rozhodně výrobci, kteří by zvyšovali ceny. Je to jedna z dalších lží pana premiéra Fialy, kterou jsme mohli slyšet na zemi živitelce v Českých Budějovicích. Bylo směšné tedy z růstu cen obviňovat Babiše nebo jiné větší zemědělské podniky, protože ani Babiš proti řetězcům nic nezmůže, i když samozřejmě je ve výhodě, protože jako velkopodnikatel může nabídnout výhodnější podmínky. Ale jestliže obchodní řetězec nabídne jako limitní cenu pro měkký salám 35 korun za kilo,
No tak samozřejmě podle toho bude ta kvalita salámu vypadat a dodavatelé, kteří nejsou schopni té ceny dosáhnout, tak se prostě na trhu neuplatní. Takže taková je situace. Je snaha samozřejmě tuto výhodu velkoobchodním řetězcům vzít, ale upřímně řečeno se to moc nedaří. Ve Francii se o to pokusili, přijali zákon, který ovšem obchodní řetězce nerespektují s odkazem na obchodní tajemství, takže odmítají jaksi sdělovat, za kolik nakupují a za kolik tedy prodávají, jakou mají marži, jaké mají náklady a podobně, žádné informace o sobě nechtějí poskytovat. A nakonec po dlouhých jednáních byli ochotni se setkat s poslanci francouzského parlamentu za podmínky, že se tam nebude nic zaznamenávat, nic natáčet a že žádné informace z toho jednání se nedostanou ven a ti účastníci měli jako podmínku, že tam budou vystupovat anonymně. Takže takové jejich postavení. Platí to obecně, že nadnárodní korporace jsou silnější než státy a tím méně nějaké demokraticky volené těleso. Takže je to čirá lež, že za růst cen mohou výrobci. Na druhé straně ovšem je třeba přiznat, že velmi rychle rostou ceny vstupů v zemědělství, nejenom energií, ale jsou to i ceny hnojiv, no prostě všechno, co závisí na energiích. V nejisté době samozřejmě je nákladné i pojištění, protože většina zemědělců z úrodu si pojistí, rostou ceny i chemických prostředků k ošetření rostlin, rostou samozřejmě mzdové nároky zaměstnanců, protože zaměstnanci v zemědělství všude v Evropě patří k nejhůře placeným, takže se snaží jaksi vyjednat lepší finanční podmínky pro sebe. Takže ty zemědělské podniky rozhodně nemají na ružích ustláno a každý rok zanikne tisíce zemědělských podniků v Evropské unii. Další věc je, že je vytvářen tlak na to, aby kvóty pro dovoz zemědělských produktů z mimo unijních oblastí se zvyšovaly, a což samozřejmě potlačuje domácí výrobu. Další problém je například to, že klimatické podmínky, zejména na jihu Evropy, se zhoršují, zejména sucho jaksi ohrožuje produkci, což samozřejmě přirozeně vede k růstu cen, protože se objem toho zboží na trhu snižuje. Tak teďka mi řekněte ještě jednu věc. Já jsem nedávno četl na mainstreamu, na novinkách, už je to teda nějaký měsíc, že ty redaktoři těch novinek, nebo Seznam zpráv, udělali nákup přesně vytipovaných věcí tady u nás, v České republice, v Lidlu a v Kauflandu, a ten týž nákup udělali v Německu a srovnávali ceny a zjistili, že v Německu, které má mnohem vyšší platy a mzdy, než máme tady my u nás, tak ty potraviny má za A mnohem lacinější na nákupu za 1000 korun, ušetřili asi 400 korun v Německu a na druhé straně se nedala prý srovnat kvalita toho zboží. A přitom to jsou stejné řetězce. Tak jak je tohle to možné, pane doktore? No, možné je to snadno, protože
Ty řetězce si dělají, co chtějí, no a tam, kde mají konkurenci slabší, ale já bych chtěl říci, že i v západních zemích tvoří podíl řetězců na maloobchodním trhu často víc než u nás, i přes 90%. Ale prostě, jestliže si to necháme líbit, nějak na to nějak do toho nezasahujeme, ty firmy nemají konkurenci prakticky, podaří a daří se jim pomalu vytlačovat jaksi menší maloobchodní podniky z trhu, tak se chovají tímto způsobem. A podílejí se na tom samozřejmě i daně, daňové zatížení, čili dělají to, co si mohou dovolit. No, kdyby prodávali kilo brambor za 100 korun, tak asi by úspěšní nebyli, ale jestliže ty brambory nakupují za 9 korun a prodávají je za 30, tak jako lidé je kupují, protože kupovat brambory u výrobce je přeci jenom nepohodlné. Takže mě to nějak nepřekvapuje a jenom to svědčí o tom, že prostě nadnárodní korporace nám vládnou a my máme minimální možnost jim v tom nějakým způsobem bránit. Oni totiž ovládají pravidla. Oni jsou těmi rozhodčími na hřišti, čili my jsme jenom jaksi malí hráči a jako politici a většina lidí je v roli diváků. Takže za těchto okolností se nedá počítat s nějakou změnou. Já si myslím, že bychom neměli dovolit, aby oni fakticky tvořili pravidla prostřednictvím svých lobbystů a tlaku na zákonodárce. Jako příklad bych uvedl projednávání zákona o potravinách. Myslím, že to bylo v roce 2018 nebo 2019, kdy byla snaha donutit řetězce k tomu, aby nakupovali více potravin české produkce. A za tuto snahu se postavila SPD, v prvním kole lidovci a ANO, ale když tedy došlo při konečném hlasování na lámání chleba, tak jak ANO, tak lidovci přešli na opačnou stranu a ten návrh smetli ze stolu. Na tu kampaň proti tomuto návrhu byly vydány značné prostředky a nejvíc o tom bude vědět pan Tomáš Prouza, který to organizoval. Takže prostě ti, kteří ovládají hřiště, ti, kteří rozhodují o tom, jaká budou pravidla, tak samozřejmě donutí ty ostatní, aby se přizpůsobili. Já si myslím, že se musíme chopit iniciativy a prostě nedovolit jim, aby se takto chovali. Myslím si, že to je možné, ale prostě v korupčním prostředí, kdy mnoho politiků je jaksi ochotno nezvednout ruku nebo zvednout ruku podle okolností, to neznamená, že jsou přímo podplaceni, ale mohou být donuceni vlastní politickou stranou, která je nějakým způsobem ovládána nebo financována právě z těchto korporací, takže potom jak si ti poslanci si nedovolí protestovat. Takže já si myslím, že tu situaci musíme změnit. Jsem přesvědčen o tom, že to je možné, ale Není to snadné, protože na příkladech vidíme, jak to v praxi probíhá. To znamená, jestliže takový zákon
přijde, no tak okamžitě začne mediální masáž, jak je to špatně, jak prostě ty korporace to myslí dobře, za nic nemohou, viníkem je nějaký Babiš nebo někdo jiný a argumentuje se nekorektně, například tím, že chceme dodávat na trh české banány a podobné nesmysly, nebo že se snažíme zabránit dovozu francouzských specialit a tak dále a tak dále. Ono by se to ale dalo. Podívejme se, když nastala ta energetická krize, která nastala teda uměle vyvolaná byla, tak Poláci a další státy snížili cenu potravin. Třeba Poláci dali nulovou spotřební daň nebo DPH na potraviny a tím pádem ty potraviny docela výrazně klesly, ty ceny, protože si zároveň ohlídali tě marže těch prodejců, ať už to byly korporace anebo ty menší. Takže dnes pan Stanjura řekl, když tady máme drahé potraviny, tak si lidi jezdí do Polska. A teď si vemte, jsem přečetl, že jenom za letošní červenec, protože za srpen ještě nejsou samozřejmě statistiky, ale za letošní červenec Češi v Polsku utratili 300 milionů korun. To znamená, protože tam mají výrazně lacinější potraviny a vůbec i další zboží. Proč, moje otázka, proč naše vláda neudělá to, co Poláci, když by chtěla pomoci českým spotřebitelům, a na potraviny nedá nulovou DPH? Oni se tomu brání, protože by přišli o peníze. Nebo nevím to. Pane doktore, jak to je? Proč to neudělají? Vy jste si odpověděl sám. Oni samozřejmě nemají zájem na snižování daní, protože mají vysoké neproduktivní výdaje, například na zbraně nebo na podporu Ukrajiny a podobně. Takže to jsou záležitosti nevratné. Takže za těchto okolností oni snižovat daně těžko budou. Ta situace mezi Polskem a Českou republikou je zajímavá také tím, že zatímco v České republice průměrná velikost zemědělského podniku byla asi 140 hektarů, tak v Polsku to bylo 9,5 hektaru. Protože v Polsku jaksi se nepodařilo kolektivizovati. Víme, že polská vláda od toho záměru musela ustoupit v těch 50. 60. letech. Výsledkem toho je, že v Polsku je daleko více lidí v zemědělství a tudíž zemědělská výroba je tam daleko větší politikum než u nás. Za první republiky největší politickou stranou byla strana agrární, která měla opakovaně předsedy vlád, a to proto, že v zemědělství pracovalo dramaticky více lidí než dnes. Dnes v zemědělství pracuje mezi 80 100 tisíci lidmi, za první republiky to bylo několik milionů. Takže to je to postavení zemědělců mimo jiné vyplývá z toho. A pak je tady, pokud se ptáte na současnou vládu, tak ta se rozhodla bojovat proti zemědělské velkovýrobě, ale to je i záležitost Evropské unie jako celku, protože těch drobných zemědělců je více než těch velkých zemědělců a jaksi zaměstnanci v velkých zemědělských podnicích nevidí svůj osobní zájem na tom sporu, tak bylo dosaženo toho, že daleko větší podporu mají drobné zemědělské podniky, které často neprodukují prakticky nic. Například
sečou trávu pro vlastní koně, které mají pro zábavu a podobně a dostávají zemědělské dotace. Takže tito lidé jsou daleko více podporováni. Je to politikum, je prostě snaha bojovat proti Babišovi, ale tím se bojuje i proti větším zemědělským podnikům, agropodnikům. Ta zemědělská družstva jsou dnes družství vlastníků a mají často desítky, ne-li stovky podílníků, čili ve skutečnosti je to takové sdružení drobných zemědělců. Nicméně jsou vnímány jako velký podnik a proto vlastně jsou znevýhodněny. Jo? Je to takový paradox. No a protože je jaksi výhodnější z hlediska dotací mít menší zemědělský podnik, tak Česká republika je jedinou zemí v Evropské unii, kde průměrná výměra zemědělského podniku klesá. Jo, protože je výhodnější z velkého podniku vytvořit ti 2-3 malé, protože je možno dosáhnout vyšších dotací. A naproti tomu všude v Evropě drobné zemědělské podniky valem zanikají a půdu skupují velké firmy, takže ta situace je úplně jiná a průměrná výměra tam roste. Já jsem si vždycky myslel, aspoň nás to tak učili ve škole, že když je ten podnik zemědělský velký, tak se snižují náklady na výrobu toho, té komodity, než když to má každý jenom po troškách. Takže tady ta Evropská unie v podstatě záměrně jde, a to je moje otázka, jestli se nemýlím, záměrně jde proti zlevňování výroby zemědělských produktů a tlačí do malých podniků, kde ta výroba je dražší? No, Evropská komise se nechová k občanům zemí Evropské unie příliš přátelsky. To je například vidět i z toho, jak vlastně trpí sankcemi uvalenými na Rusko, což se řady zemí týká velmi bolestně, s tím, že si vlastně zdražili energie a podobně. A pokud se jedná o zemědělství, tak tam je zase snaha nadnárodních korporací dovážet zemědělské podniky ze zemí, kde se nedbá na sociální standardy. Pracovníci jsou velmi špatně placeni, nehledí se na používání pesticidů a podobně. Samozřejmě, že se tvrdí, že ty dovezené potraviny jsou pod velmi přísnou kontrolou, ale realita tomu neodpovídá. Takže oni mají prostě zájem dovážet raději potraviny z mimo evropských oblastí a tudíž nemají zájem podporovat evropské zemědělství. Další věc je neustále zvyšování požadavků na zemědělce. Růst nákladů na zemědělskou výrobu. To jsou všechno okolnosti, které zhoršují prostě podmínky pro zemědělskou výrobu. Další takový problém, pane doktore, který bych rád s vámi probral. Já jsem se bavil s jedním soukromým zemědělcem, který osil obilí, a myslím, že pšenici, a teď má ohromný strach, protože mi říkal, že tady je přebytek pšenice z Ukrajiny. Ta pšenice z té Ukrajiny je zdravotně závadná, protože tam jsou používané právě ty chemické prostředky, které Evropská unie zakazuje používat, kdežto Ukrajina není v Evropské unii, tudíž tam mají velmi volné nějaké normy
A teďka jsou státy, třeba Slováci, Němci, které to ukrajinské obilí odmítli. Já jsem se nikdy nedočetl, že bychom to odmítli my, a přitom je prokazatelné, že to obilí je ošetřované škodlivými látkami. Tak jak z toho, dá se z toho nějakým způsobem vybruslit, anebo budeme jíst tu závadnou mouku z toho ukrajinského obilí? Já si myslím, že se nemusíme bát závadné mouky, prostě proto, že i nadále probíhají přísné kontroly a to obilí, které je kontaminované, vždycky samozřejmě záleží na množství té látky, nejenom na pouze konstatování její přítomnosti, tak se používá k výkrmu dobytka za normálních podmínek se používá víc než polovina obilí vypěstovaného pro lidskou spotřebu. Je to ta menší část, kde samozřejmě to musí být speciální kvalitní odrůdy, aby i ty výrobky z toho vyrobené těstoviny, chleba, pečivo měly náležitou kvalitu. Takže já bych se nebál toho, že si koupíte mouku z ukrajinské pšenice. My jsme zasaženi méně tedy dovozem ukrajinského obilí než například zejména Rumunsko, Polsko a taky Bulharsko, částečně Slovensko. Já se pamatuji, a není to tak dávno, kdy bylo velkým úsilím členů zemědělského výboru Evropského parlamentu prosazováno, aby Ukrajinci mohli vyvážet obilí co nejvíce s argumentací, že Afrika hladoví a že tam jsou hladomory. Ovšem dopadlo to tak, že to ukrajinské obilí je dováženo do těch nejbližších zemí, kam se nejsnáze dopravuje, ale také například do Španělska, do Holandska. No a v Polsku byly před sklizní dvojnásobné množství obilí, než je jaksi obvykle na skladě. V Rumunsku je situace podobná, soukromí zemědělci krachují, protože ty ceny, které v důsledku tedy nadbytku obilí klesly, nepokrývají náklady zemědělců. Takže ta situace je pro ně drastická, takže titíž poslanci, kteří předtím na klopě nosili žluto-modrou stužku, tak žluto-modrou stužku odložili. Předtím tedy bojovali za vývoz obilí a když to obilí bylo vyvezeno do jejich země, tak nyní bojují za zákaz dovozu ukrajinského obilí. No a já jsem se ptal náměstka ukrajinského ministra zemědělství, on mi odpověděl, což většinou na své otázky nedostávám odpovědi, protože ty otázky jsou nepříjemné. A já jsem se optal, proč teda nevyvážejí to obilí do Afriky a na Blízký východ, kde tedy údajně ho nejvíce zapotřebí a kde také rostou ceny, což samozřejmě vede k politickému a sociálnímu napětí. A on mi odpověděl, že prostě vyváží obilí tam, kde je o něj zájem a že pokud by ho vyváželi příliš daleko, takže by se to obilí prodražilo, takže by to pro ně nemělo smysl. Takže prostě takhle se ta situace vyvinula. No a ve středu zase jedu na výbor do Bruselu a jedním z bodů jednání je právě situace kolem dovozu obilí z Ukrajiny. Takže já jsem přesvědčen, že ten obrat v postojích členů zemědělského výboru bude pokračovat, protože jinak by zemědělci v jejich vlastních zemích asi ukřižovali. Ono taky jsem se dočetl, že to ukrajinské obilí nepřináší ten vývoz peníze do ukrajinského rozpočtu,
protože to obilí nevlastní Ukrajina, ukrajinské firmy, tam jsou korporace, které skoupily zemědělskou půdu, skoupily obilí na stojato a vyváží to právě korporace a ty z toho vydělávají peníze. Takže do té Afriky, tam co hladověli nebo co na to čekali, tak tam jsem se potom dočetl, že vyváželi to obilí Rusové a ty tam mají ty normy podobné přísné, jako jsme je tady měli kdysi my. No, máte pravdu, já jsem o tom opakovaně psal v minulých měsících. Ta situace skutečně vypadá tak, že hlavními vývozci obilí z Ukrajiny jsou nadnárodní korporace, které skoupily půdu a ta půda, kterou vlastní, má na Ukrajině větší rozsah než veškerá zemědělská půda Itálie. Jo, je to víc než třetina osevních ploch, no, ale samozřejmě ta situace na Ukrajině je komplikovaná válkou, zaminováním, nedostatkem pracovních sil a tak dále, čili těch problémů je tam celá řada. Je to pravda prostě. Dokonce tedy jiný náměstek ministra zemědělství Ukrajiny sám spontánně hovořil o našich vývozcích a jmenoval tedy zahraniční korporace. Jo. Takže prostě i ta jejich vláda prostě slouží nadnárodním korporacím. Tak to je celkem jasné. A jdeme na další problém. Vy jste ještě než byly parlamentní prázdniny v Evropské unii, tak se tam mělo projednávat návrh Světové zdravotnické organizace, WHO, zkrátka, která, aspoň podle mýho názoru, se snaží diktovat světu to, co všechno chce sama. Já jsem se tam taky dočetl, protože v těch směrnic je hodně a jsou utajované. Tak tam je 307 doložek, které ani evropští poslanci nemají právo slyšet a vědět o nich. A mně to připadá, že ta Světová zdravotnická organizace chce diktovat celému světu, jak se má zdravotnicky chovat. A nejvíc, co mě dojalo, jsem se dočetl a dozvěděl, že záleží na předsedovi WHO, kdy vyhlásí pandemii na jakémkoliv území, a to bez ohledu na mínění zdravotních ministerstvech nebo ministerstvech zdravotnictví těch, kterých zemí v Evropě. A tuhle směrnici chtějí prosadit v Evropském parlamentu, aby se přijala. Pane doktore, to znamená, že by, pokud by tohle byla pravda, a jsou tam další a další věci, tak potom by Světová zdravotní organizace diktovala Evropě, potažmo se chtějí rozšířit do celého světa, co by uznala za vhodné bez ohledu na statistická čísla. Takže pan předseda zdravotní organizace, nevím, jak se jmenuje, si vymyslí, že tady třeba v České republice je tady pandemie, protože tady máme 3 případy na 10 milionů obyvatel opičí chřipky, nebo já nevím, jak se to nazývá. Takže je to pandemie a nakážou nám, já nevím, povinné očkování a další nesmysly, roušky a všechno možné. I když tady budeme tvrdit, že se tady nic neděje. No kam bychom to došli, pane doktore? Tomu se musí přeci zabránit. No já myslím, že organizací, které mají ambice zvyšovat svůj vliv, je plno a Světová zdravotnická organizace mezi ně určitě patří, ale to ještě neznamená, že se jim to do důsledku podaří. Musíme si uvědomit, že v současné době na základě protiruských sankcí se jaksi ukázalo, že Západ, který chtěl Rusko izolovat, se pomalu jaksi izoluje sám a že země BRICSu, jejíž počet se nedávno rozšířil na 11, tak asi si tyto věci diktovat nenechají. Protože na to, aby se diktát podařil,
tak musí být také někdo, kdo se mu podvoluje a to se tady dařit nebude. Pokud se jedná o to, že má být přijata nějaká směrnice, no tak nemůže být přijata směrnice, jejíž obsah je utajen, protože by se o ní prostě nedalo jednat. Jo, to jako oni nemůžou přijít s tím a říct, tady je dokument, jehož obsah vám neřekneme a teď o něm hlasujte. Jo, to prostě nepřichází v úvahu. No a směrnice je taková norma v Evropském parlamentu, kterou musí schválit parlamenty členských států, aby v těch členských státech jaksi byla platná. Na rozdíl od nařízení, které platí okamžitě, jakmile je přijato komisí. Takže, nebo prostě schváleno v Evropské unii. Takže já si myslím, že to tak jednoduché nebude, i když samozřejmě ty ambice Světová zdravotnická organizace má. Je to v současné době přebujelá instituce, no a vedle ní má jaksi i Evropská unie, no vedle tedy Evropského centra, protože Světová zdravotnická organizace má tuším 5 světových center, to evropské sídlí v Kodani. A já jsem přesvědčen o tom, že prostě má daleko větší ambice, než co může reálně prosadit. Takže uvidíme, myslím si, že je nesmysl, že by se jim mohlo podařit vyhlásit situaci epidemie za podmínek, že je tady sporadický výskyt nějakého infekčního onemocnění. I když samozřejmě infekční onemocnění jsou různě nebezpečná, takže pro různé choroby se dá hovořit o nebezpečné situaci za různých podmínek. Kdyby se tady vyskytl mor nebo se šířil antrax a podobné choroby, tak samozřejmě, i když by případů bylo málo, tak by to vedlo k drastickým opatřením. Ale prostě u chorob, jako je běžná sezónní chřipka, tam se o epidemii hovoří teprve, když tuším je asi 5% populace v daném okrese nebo kraji nakaženo. Jdeme teď na další téma, které se týká přímo vás, pane doktore. Příští rok budou po 5 letech volby do Evropského parlamentu. Já jsem se někdy dočetl, že tyto volby do toho Evropského parlamentu budou mít trošku jiné podmínky a trošku jiné, řekl bych, stanovené normy, než to bylo u těch posledních voleb, kde jste byl zvolen. Co se tam tedy mění? No, byla velká snaha a ta snaha trvá změnit podmínky voleb s tím, že měly evropské politické strany mít vlastní kandidátky napříč jednotlivými státy. To znamená, že bychom tedy hlasovali pro kandidáty z různých zemí, které už vůbec neznáme. To se nepodařilo, protože se proti tomu postavily i velké frakce, takže byla snaha taková minimalistická, aby aspoň část těch kandidátů do Evropského parlamentu byla volena tímto způsobem a do doby, kdy mají být vyhlášeny volby, což je ani ne za rok, tak zbývá už poměrně málo času, aby se to dalo prosadit. No a ten odpor proti tomu je značný, takže samozřejmě uvidíme, jedná se samozřejmě o potlačení vlivu jednotlivých států v Evropské unii a o větší centralizaci. Takže uvidíme, jestli se to podaří. Já jsem přesvědčen, že nikoliv. Nemusím snad připomínat, že naše frakce, která se jmenuje Identita a demokracie, to nepokládá ani za podporu identity, ani za podporu demokracie, takže jsme ostře proti. Ale to by nestačilo, protože máme slabých 10% v Evropském parlamentu
Ale jak jsem řekl, tak proti je i většina některých velkých frakcí, takže zdá se, že to asi pro tentokrát neprojde. Jaká bude další budoucnost této mezinárodní organizace, která se tváří jako státní útvar, to uvidíme. No, to je pravda. Já jsem se nedávno dočetl, že některý člověk tady u nás spálil vlajku Evropské unie a byl stíhán policií, jak to s ním dopadlo, nevím, ale v dnešním státě a současném státě z mého vlastního případu a příkladu už věřím všemu. Navíc, když Evropská unie není státní útvar, to znamená, není ani ta vlajka Evropské unie státním symbolem, tak nevím, za co by mohli být ty lidi stíhaný, ale jak jsme viděli sami na sobě, tak zestíhat za všechno a odsuzovat za všechno. Takže, ale otázka. Pane doktore, co by se stalo, když by ty volby byly, já teda věřím, že budou, že tady bude jedna kandidátka v České republice, a když by tam se dostal člověk, který by tam nebyl ani ze strany, která je zastoupená v Evropském parlamentu a tudíž by nebyl v žádné frakci, protože ty, jestli se nepletu, tak mě opravte, protože ty strany, které se tam dostanou, ty poslanci, tak ti už jsou předem smluvně nějak smlouvaný z té frakcí. Když byste se, já věřím, že se tam dostanete i s dalším kandidátem SPD, o kterém ještě nevím, kdo to bude, ale věřím, že vy tam budete jako jednička, to nemám zjištěné, nebo ono se to nesmí říkat, nebo neříká, ale já jsem o tom přesvědčen. Tak je jasné, že budete v ID. Ale co když tam bude člověk a bude zvolen lidmi, který nezapadne do žádné frakce? Co se s ním potom děje v tom parlamentu evropském? No to je jednoduché. V Evropském parlamentu vedle 7 frakcí tak jsou také nezařazení poslanci, kteří prostě v žádné frakci nejsou. Nebýt v žádné frakci je nevýhodné, protože i ty frakce disponují nějakými penězi, kterými mohou podporovat jaksi činnost svých členů, což tedy v případě nezařazených poslanců je daleko slabší, takže oni by přišli, řekněme, asi o třetinu peněz, za které například mohou platit asistenty a různé služby a podobně. Takže takových poslanců je tam celá řada. Já nevím, jaké procento tvoří, ale myslím si, že to bude nějakých určitě aspoň 5% těch nezařazených poslanců, že jich bude prostě kolem určitě přes 40, jo, čili nevím, kolik jich je, ale například slovenští poslanci, kteří byli zvoleni za tu Kotlebovou stranu, tak jsou nezařazení. Jo. To je takový příklad, je jich víc, jo. Ale některé politické strany prostě o jejich zařazení nemají ty frakce zájem, no a tím pádem oni se do těch frakcí nedostanou a zůstanou nezařazení. Většinou usilují teda o to být zařazení. Jak jsem řekl, je to tedy výhodnější postavení. Jsou strany, o které se ty frakce perou a jsou strany, které nikdo nechce. Takže jsou to zejména strany s nějakými extrémními stanovisky, které nemají prostě dobrou pověst, kromě svých voličů prostě je nikdo nepodporuje, takže mají prostě problém. No. Co takový nezařazený poslanci prosadí? Já jsem slyšel kandidáty, půjdu tam prosazovat tohle, tamhle to, ale když bude nezařazený, tak neprosadí, to si myslím já, neprosadí vůbec nic. No tak
Upřímně řečeno, poslanců je asi 715 v současné době, protože maximální počet je 750 a udržuje se tam nějaká rezerva pro případný vstup dalších zemí do Evropské unie. Takže prostě jednotlivý poslanec má nepatrnou váhu, i prostě menší frakce jsou prakticky bez vlivu, takže mohou něco deklarovat. Já jsem od počátku říkal, že bohužel nevěřím tomu, že by se mě tam podařilo něco pozitivního prosadit, ale že se budu snažit informovat veřejnost o tom, co se v Evropské unii děje. Samozřejmě jsem schopen referovat jenom o tom, co obsáhnu, což je zlomek těch činností, jo, protože jsem v jednom výboru jako člen, dokonce koordinátor, a v jednom výboru jsem jako náhradník, takže ve výboru pro životní prostředí, takže samozřejmě můžu referovat jenom o tom, co se teda dozvím, což teda kromě těch podrobností v těch jednotlivých výborech jsou víceméně aféry a takové velké záležitosti typu imigrace, války na Ukrajině a podobně. Takže prostě jestliže někdo tvrdí, že bude reformovat Evropskou unii zevnitř, nějaká politická strana, tak prostě je to prostě lživý slib, není to prostě reálné. Pokud se jedná například o zařazení poslanců z České republiky do těch jednotlivých výborů, no, tak poslankyně Charanzová, která je místopředsedkyní Evropského parlamentu, byla zvolena za ANO, tak jak si se smála poslancům z ODS, kteří jsou v konzervativní frakci, že tím, že jsou v konzervativní frakci, která je menší, tak mají slabší vyjednavací pozici, takže oni jako za ANO něco vyjednat mohou, ale ODS nic vyjednat nemůže. No, fakt je ten, že oni něco vyjednat mohou za předpokladu, že se jedná o nějaké víceméně detailní záležitosti, no, protože většinou, když se hlasuje, tak ta většina je dvoutřetinová nebo tříčtvrtinová. Je tam velká shoda. My, kteří jsme většinou proti těm nesmyslům, které se tam navrhují, tak jsme v menšině. No a oni mohou třeba dosáhnout jaksi obrovského úspěchu, že například se podaří odložit normu pro spalovací motory o půl roku. No, což není úplně bezvýznamný, ale to je tak asi maximum, čeho mohou ti, kteří mají větší, lepší vyjednavací pozici, dosáhnout. Jo. Oni se pak chlubí, že zachránili český průmysl a podobné řeči slyšíme, ale je to směšné. Jo. Jsou to takové drobky, které nejsou úplně bez významu. Jo. Například se podaří třeba zvýšit zemědělské dotace o 2%. No, tak je to něco, není to úplně bezvýznamné, ale prostě není to převrat. No, čili ty velké věci se rozhodují ve shodě lidovecké frakce, která má nejvíc členů za Českou republiku, je tam TOP 09, Starostové a Lidovci. Další významná frakce, která jaksi má rozhodující význam, jsou socialisté. To je bohužel, byl jsem dlouho v ČSSD, ale
To je opravdu teda perverzní uskupení a jejich návrhy jsou teda jedny z nejstrašnějších a jejich postoje jsou hrůzné, ale podílejí se podstatným způsobem na rozhodování. No a na třetím místě je to frakce Renew, ve které teda jsou za Českou republiku, je ANO. No a ty ostatní frakce, jako je frakce Zelených, naše frakce, frakce konzervativců a frakce Levice, tak ty mohou něco dosáhnout jedině za předpokladu, že se neshodnou ty tři největší frakce. No, což se občas stává. Takže já jako koordinátor nyní tedy páté největší frakce v Evropském parlamentu, když na mě dojde řada, tak ti tři mezi tím mu řekli ano, tak já můžu říct ne, ale nemá to žádný význam. Jasně. Jo, to má význam za předpokladu, že socialista řekne ano, lidovec řekne ne, Renew řekne ano, a pak teda oni nemají dohromady většinu a pak teda má nějaký smysl, co řeknou zástupci dalších frakcí, jo. Ale prostě je to taková v uvozovkách vládní koalice a my jsme prostě v opozici a víme proč, protože to, kam Evropská unie směřuje, opravdu není nic pěkného, ostatně to vidíme, i když jsme v pozici pomalu vařené žáby, tak prostě vidíme, že se situace pomalu jaksi zhoršuje a stává se pro nás rizikovou. Dočetl jsem se, že by měla končit v tomto volebním období paní předsedkyně Jourová, a která teda škodí České republice, jak může, a že by se o to mohla ucházet neúspěšná kandidátka o to místo eurokomisařky paní Nerudová. To je jedna teze. A druhá teze, kterou ona sama potvrdila, že byla nominována hnutím STAN na europoslankyni. Takže neúspěšná kandidátka na prezidenta se snaží, podle mého názoru, přisát někde na nějaký evropský cecík, aby se měla dobře. Myslíte, že uspěje? Já vím, že to nevíme, ale já to považuji za tragické, aby tahle ta dáma nás tam prezentovala v Evropském parlamentu stejně tak, jako byla tragická a nebezpečná paní Jourová. A další otázka, kdo bude nominovat za Českou republiku svůj návrh na eurokomisaře? No, to dělají vždycky vlády. No, čili když byl Babiš předseda vlády, tak dvakrát po sobě tedy navrhl paní inženýrku Jourovou, takže prostě tam máme paní inženýrku Jourovou. Takže koho asi navrhne ta současná vláda, mně připadá jako dost pravděpodobné, že by mohla navrhnout paní profesorku Nerudovou. No, myslím si, nebo jsem si jist, že paní inženýrka Jourová sice není profesorka, ale je daleko, daleko chytřejší. Takže uvidíme, no, jak to dopadne, ale není to vůbec vyloučené. Že by se hnutí STAN zbavilo tedy pana europoslance Polčáka, místo něj tam nominovalo Nerudovou, to bych se dost divil, no ale jestli bude kandidovat, tak třeba bude kandidovat na nějakém z menší pravděpodobností volitelném místě, no uvidíme. Takhle já nevím, jestli bude lídr, nebo jestli bude na druhém místě, ale ona prohlásila, že by měla být na volitelném místě takhle. No, tak oni, jestli pokládají za volitelné místo třeba třetí, no tak teď má jedno europoslance, že by autorita a obliba hnutí STAN nějak dramaticky vzrostla, to si nemyslím, no uvidíme. No ale pan Polčák, to je tragédie, není? No tak pan Polčák je
člověk, který je jistě inteligentní a nemá nadbytečné zábrany, abych tak řekl přesně eufemisticky. Přesně tak. Já jsem taky slyšel tezi u těch kandidátů, kteří už ohlásili, že by chtěli kandidovat do Evropského parlamentu a nejsou ze strany, která by byla, žádné strany, která by tam byla obsažená v Evropském parlamentu, tak jsem slyšel názor, že se jim vůbec nejedná o to, že by mohli změnit Evropskou unii zevnitř, ale o to, že by se přisáli k pěkným penězům na 5 let. A proto tam no přijítají. Tak ty motivy samozřejmě mohou být různé. Jo. Tak já neříkám, že tedy svůj plat rozdávám nějakým charitativním organizacím, ale pro mě je zajímavé, a k tomu jsem sociální demokracii neměl příležitost, že já říkám to, co si myslím, a nikdo mě v tom jaksi nepřikáží, nedostávám od nikud žádné instrukce, nikdo na mě nedělá ty. A prostě takovou možnost má asi málo kdo. Většina lidí se musí výrazně přizpůsobovat, pokud vůbec nějaké názory mají tomu, co se od nich žádá. Já se přizpůsobovat nemusím. To je dobře. Což je obrovská výhoda samozřejmě. To si myslím, že mě musí každý závidět. No, za prvé a za druhé všichni uznáváme, kdo se o to zajímáme, že takového europoslance, jako jste vy, jsme ještě tady neměli, protože vy opravdu podáváte to, co se máte možnost dozvědět, podáváte pravidelně a jasně. Ale Já se dozvídám, jak jsem řekl, zlomek informací, protože vlastně není možný sedět ve všech výborech, všechna jednání sledovat a všechno si pamatovat. A i z toho, co se dozvím, tak zase referuji jenom o zlomku věcí. Prostě protože řada těch věcí, kdybych o nich podrobně informoval, tak se budou jevit jako bezvýznamné, protože jsou to prostě nějaké částečky. Jo? Třeba teď budeme jednat o tom, jaké informace mají být poskytovány o řekněme, jak se tomu říká, žrádle či potravinách pro zvířata, jo? Yeah, čili yeah, yeah, yeah. Co má být uvedeno na obalu. Takže nebo jsou to takové věci, že se hovoří o tom, že jak velké procento obalů má být vratných a jaké potraviny mají být baleny do čeho. Jo? Tak kdybych informoval o takovýchto věcech, tak by to nikoho nezajímalo, nebo jenom odborníky, protože by jim připadalo, že jsou to zbytečnosti. Jo? A ve skutečnosti jsou to důležité věci, ale asi by nedošli úplně v uchopení, protože jestliže by mělo být 90% obalů, řekněme, vratných, no tak samozřejmě vlastně vznikne velmi, velmi obtížná situace a velmi se tím prodraží ceny potravin, no, protože takové vymývání lahví a podobně, to je prostě záležitost velice, velice nákladná. Pane potom doktore, taky já jsou to nějaké hygienické předpisy, které by nemohly být dodrženy a tak dále. Jo. Čili to jsou důležité věci, které ovšem, kdybych o nich referoval, tak by vypadaly jako bezvýznamné jednotlivosti. Jo. Čili já se snažím referovat jenom o těch věcech, které jaksi jsou na spadnutí a které prostě jsou srozumitelné i pro laika. Tak, pane doktore, já potom máme po 8 hodině už je, máme čas na přestávku. Vy, vážení posluchači, můžete psát na pana doktora Ivana Davida dotazy SMS-kami na 731 720 756, teda telefon do studia Beta, ale já mám ještě
po přestávce jednu otázku tady odsud ze studia a pak už se pan doktor bude věnovat vaším otázkám. Pane doktore, buďte prosím připojeni a ve 14:00 se těším zase naslyšenou. Ano, budu si praven. Máme po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davina, slyšíme se? Právě jsem přišel, tak. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dáme prostor vám, vážení posluchači, mám jednu otázku. Pane doktore, Evropská komise na návrh paní Jourové vydala takzvaný dezinformační nebo zákon proti nebo směrnici proti dezinformacím, která se týká toho, že veškerý provozovatelé, i ty největší, mají pod likvidačními sankcemi zákaz zveřejňování takzvaných dezinformací, když to řeknu česky, to znamená všeho, co se nehodí Evropské komisi do krámu. Jak na to? Jednali jste o tom v parlamentu, nebo si to udělala komise sama? No, toto téma je opakovaně předmětem jednání. Vždy to bylo s velkou slávou schváleno, ty návrhy. Problém je, kdo bude uvědomovat, co to dezinformace je. Právě. Čili to tam jaksi uvedeno nebylo, to jsem si nevšiml, že by na to byl nějaký, v každém státě nějaký národní posuzovatel, takže uvidíme, co si s tím jako počnou. No ale na druhé straně to narazí na odpor. Víme, že Elon Musk jako s Twitterem udělal to, že tedy vyhodil ty, kteří se snažili manipulovat informace a že tedy nemá v úmyslu se podvolit této snaze, která je i ve Spojených státech. Takže uvidíme, jak se ta situace vyvine. Já si myslím, že lidé mají zájem o tom se dozvědět nezávislé informace, tedy informace, které sice nemusí být pravdivé, ale mohou to být prostě informace, které podává někdo, ať si každý udělá svůj vlastní názor. Tak když má někdo strach, že se lidé něco dozvědí, no tak samozřejmě asi nezíská moc velkou sympatii mezi obyvatelstvem. Je to cenzura, o tom není nejmenších pochyb. Paní Jourová se snaží z toho vybruslit tím, že říká, že vystupuje proti cenzuře a že za svobodu slova. Ale to říkají skoro všichni. Ale na druhé straně nemůžeme dovolit, aby nás někdo uváděl v omyl dezinformacemi. No ale co je pravda, co je omyl, na to může mít každý svůj názor. Uvidíme, jak oni budou prosazovat ten svůj. Ano, přesně tak. Takže jdeme na otázky. Mám tady první otázku a abych se přiznal, moc jí nerozumím. Dobrý večer, pánové. Zajímal by mě váš názor na hlasování ze dne 5.4.2022, kdy se hlasovalo o sankcích asi proti Rusku a SPD hlasovalo z přítomných 17 poslanců 17 pro. Děkuji za názor, jak pana Davida, taky pana Kapala. Hezký večer, Petr z Frýdku. Já teda tady mám poslance Europarlamentu, nikoli poslance za sněmovnu. Tenhle ten dotaz měl být, když tady byl Tomio Okamura, to za prvé, a za druhý, já si opravdu nepamatuju, teďka mluvím za sebe, nepamatuju, co se hlasovalo 5.4.2022. To opravdu si to nepamatuju. Takže, pane doktore, jestli něco k tomu víte, já teda o tom vůbec nic nevím, protože už si to nepamatuju. No, já to taky nevím. Já za sebe mohu říct, že jsem hlasoval proti sankcím. Opět nás nebylo mnoho. My jsme věděli, když jsme nevěděli, do jaké míry, že ty sankce poškodí samotné evropské země a jejich obyvatele. A myslím, že to je dostatečný důvod, proč být proti.
No ale víme, že poslanci, zejména socialisti a zelení, doslova skákali radostí a byli k neutišení, když se jim podařilo prosadit zákaz dovozu ruského plynu. No. Přičemž ruský plyn se teda dováží nadále přes různé země a tak dále. Takže jako oni měli radost z něčeho, co si mysleli, že poškodí Rusko. Mě to připomíná to, co babička nám říkala, když jsme byli malí, ať jsem byt, jen když se peru. Jo. Ano, ano, mě to říkal táta. No. Ale takže, přitom je to pokrytectví. Jako my jsme byti jako za vlastní blbosti, protože i když by to Rusku poškodilo a nás to poškodí rovněž, takže to ne, taková akce nemá smysl. Všichni víme, že ty sankce prospěly Spojeným státům a jinak víceméně nikomu. A velmi, velmi tedy poškodili země Evropské unie, zvlášť některé, a trochu poškodili Rusko. Ale na druhé straně tato nevýhoda byla pro Rusko příležitostí, podobně jako tomu bylo při reakci na sankce, které se týkaly jaksi dovozu zemědělské produkce do Ruska. A blbci na západě se těšili, jak Rusové budou hromadně umírat hlady a že hladové bouře smetou Putina, ale dopadlo to tak, že Rusko velmi rychle zmnohonásobilo svoji zemědělskou produkci a během několika let se stalo z dovozce největším vývozcem obilovin. Ano. Takže mimochodem se vrátím k tomu, o čem jsme hovořili. Poslanec za Rumunsko si stěžoval, že nejen, že Rumunsko je zavaleno ukrajinskou pšenicí, ale že ty místa na trhu, který Ukrajina ztratila tím, že dodává obilí například do Rumunska, obsadilo Rusko. Jo, a dost možná nenávratně. Takže taková je situace. Celková bilance, pokud se jedná o obilí, je taková, že sice ukrajinské obilí částečně chybí na trhu, ale růst produkce ruského obilí téměř vyrovnává tento deficit. Jo? Takže žádná dramatická změna nenastala. Ano, přesně celkové tak. Celkové bilance. Tak jsem se dočetl, že Rusko obsadilo trhy, především v Africe, dodává tam to svoje obilí a taky jsem to četl, že se Rusko stalo právě z dovozce obilí, především kanadského, takže se stalo největším vývozem obilí na světě. Takže ty sankce mu... Poškodilo to zemědělce v Evropské unii, ano, takže ano. Například se dováželo do Ruska obrovské množství polských jablek. Hmm. Jo, tak jakmile Rusové řekli, že nechtějí ani jedno polské jablko, no tak prostě ty producenti v Polsku měli samozřejmě obrovský problémy, kde je uplatnit. No kde je uplatnili? Dovezli je za dumpingové ceny mimo jiné do České republiky a dále poškodili tedy ovocnáře v České republice. No. Protože se tím podařilo srazit ceny a obchodní řetězce samozřejmě nakupovali raději levná polská jablka. No. A největší sranda na tom je, pane doktore, že ten výpadek polských jablek 100% nahradili zvýšenou produkcí Srbové, kteří nejsou v Evropské unii, tudíž se na ně ty sankce nevztahují a okamžitě ten ruský trh obsadili svými jablky. No a hlavně to byly země Blízkého východu a Turecko, které a také Turecko, obsadilo. Tak jdeme dál na další dotaz. Pěkný podvečer pánům Vladimíru Kapalové a Ivanu Davidovi do studia Svobodného rádia. A taktéž přeji totéž posluchačům. Jen bych se vrátil k panu Stanjurovi, vulgo prodavači hrnců z našich devadesátek, který prohlásil, že on do Polska na nákupy nejezdí a nakupuje u nás. Ano, on si to může se svým ministerským platem na rozdíl od většiny občanů dovolit.
Neřekne ovšem, že když byl primátorem Opavy a poté zastupitelem na magistrátu, tak nakupoval ve slevách v Kauflandu. Děkuji za odpověď na otázku na pana doktora. Kdy odejde tato fialová vláda, respektive se povídá v kuloárech EU? Co se povídá v kuloárech EU? Děkuji a budu u rádia a rádio podporovat. Mirek Vaněk. Děkujeme za podporu. No tak vlád, které jsou ohroženy nepopularitou, je v Evropské unii celá řada. Já si myslím, že jedna ze zemí, která je daleko podstatnější pro celkový vývoj než Česká republika, je Německo, kde má vláda jaksi velké problémy s podporou veřejnosti. Mimochodem víme, že německá ekonomika při nejlepším stagnuje v současné době. Takže, což se samozřejmě bohužel projeví u nás, jako, protože Německo je zemí, kam směřuje velká část našeho vývozu. Říkám našeho, tedy vývozu z České republiky, ale těmi vývozci jsou samozřejmě zase nadnárodní firmy, především, které u nás působí. Takže u nás jak si platí žebrácké mzdy a daně platí jinde, pokud je vůbec někde platí. Takže takovým způsobem, v takovém jsme v současné době postaveni. No, kdy odejde tato vláda? Já samozřejmě bych velmi naštval zadu posluchačů, kdybych volal po trpělivosti, ale ono se to nedá v demokratických podmínkách moc urychlit. No tak já bych doporučoval, ať se každý veřejně přizná, že volil strany současné vládní koalice. To asi lidé neudělají. Tím bychom zjistili, že ta vláda se asi sama nezvolila, že prostě lidé skočili na lep lžím zejména pana Petra Fialy. A prostě my nemůžeme dělat pumové atentáty, vojenské převraty a podobné věci. Jo. Čili představa lidí, že je možný provést defenestraci, no tak teoreticky to asi možné je, ale asi by to nebylo bez obětí a ta vláda by to samozřejmě využila přitvrzením situace. To znamená, že by prostě objevila za prodance a zrádce a měla by větší příležitost zasáhnout proti kdekomu, kdo se staví proti této vládě. Takže k tomu bych chtěl teda připomenout, že nelze předpokládat, že demonstrace, byť masové, vládu svrhnou. No, tak tomu nikdy nebylo. A jestliže někdo má pocit, že tomu tak bylo v roce 89, tak ty demonstrace nastaly až v době, kdy už bylo zřejmé, že postavení vlády je neudržitelné. Takže to bohužel nenastane. Já si myslím, že musíme především myslet na budoucnost a hlavně zabránit vládě v tom, aby se tady udržela déle než její funkční období. Oni samozřejmě spoléhají na zahraniční podporu, na volební podvody, které budou umožněny korespondenční volbou, kterou prosazují, případně elektronickou volbou, změnou pasivního volebního práva. To znamená, že ti, kteří si v hospodě nemohou dát pivo, by ale mohli rozhodovat o budoucnosti. Víme, že jsou země, kde k tomu došlo. No a před rokem 1948 měli volební právo občané nad 21 let a byla to komunistická strana, která správně jaksi odhadla, že má hodně příznivců v nejmladší části populace, takže snížila věk voličů na 18 let. Jo. Jestli to ovšem někdo chce snížit na 16 let, tak já se nedomnívám, že lidé v 16 letech by byli tak vyspělí a měli takový rozhled, aby mohli rozhodovat odpovědně o budoucnosti, když se jedná o budoucnost jejich.
No a ta snaha, která se projevila jaksi, nebo která byla deklarována, že by se měl vzít volební právo občanům starším na nevím kolika let, protože budou rozhodovat o budoucnosti, které se nedožijí, tak to si myslím, že nemá naději na úspěch. Že to je takový jako marný pokus, že se to nepovede. No, čili ta vláda se dostane do tíživé situace, protože už dneska tedy je velmi nepopulární a je v situaci, že ať udělá cokoliv, tak to bude špatně. Takže ona se z toho nemůže žádným způsobem dostat a ráda by možná, že ti inteligentnější nebo ti inteligentnější ve vládě by rádi od té vlády odešli, aby se do ní později mohli znova vrátit. Jo? Protože pokud ta vládní koalice dovládne beze změn až do konce volebního období, tak většina těch politických stran je bez šance na nějaký větší úspěch v příštích volbách. No, jsem na to zvědav. Ta vláda naprosto ztratila autoritu veřejnosti, je spíš směšná a už mi to připadá jako v tom vtipu, který se říkal v 60. letech, jak se Antonín Novotný převlékl za dělníka. Neznáte to? Já ne, nepamatuju, nevím. No, chtěl vědět, jestli je oblíben, tak se převlékl za dělníka, vyrazil večer do hospody a k někomu si přised a po dvou pivech se ho zeptal, jaký má názor na toho Novotného. No a ti lidé jak si zmlkli, odsedli si a nechtěli dál se o tom bavit a až když to zkoušel po třetí, tak ten muž říkal ještě ne a po dalších dvou pivech mu řekl jako pojď se mnou na záchod. Tak Antonín Novotný s ním šel na záchod. Tam se ten host restaurace rozhlédl a když si byl jist, že nikdo neposlouchá, tak mu řekl, víš, já ho mám docela rád. Takže myslím, že v takové pozici současná vláda. No, že bylo to vidět, že se málo kdo bude hlásit. Jo. Přesně to, že tak. Nám jako opozici nadávají, ještě neznamená, že by byli ochotni a schopni veřejně obhajovat to, co dělá současná vláda. Ono to je vidět už jenom na tom, že statistikové přiznali, že rozhodně podporují premiéra Fialu jenom 2% voličů, což nemá nikdo tak málo v Evropské unii. A bylo to vidět na několika vystoupení. V Opavě ho vypískali, když byl. Teďka byl, zahajoval zemi živitelku, vypískali ho tam. Takže tato vláda je opravdu vládou, která je nejvíc nenáviděná od snad od 90. roku. Tak. No, ona teda má trochu smůlu, že jak si se dostala k moci v době, kdy narůstají problémy. Ale ona patří k tomu směru, který ty problémy vytváří. Ano, ano. Takže v podstatě jsou strůjci vlastního osudu a ten osud bude, doufám, takový, že už je neuvidíme. Já taky doufám. Tak další dotaz. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Na pana doktora Davida, kterého si také velmi vážím, mám otázku. Doktorka filozofických věd Slavica Stojan prohlásila. Srbové jsou hmyz, kvůli nimž musíte opustit dům anebo s nimi bojovat. Co si o tom myslíte, pane doktore? Děkuji, budu poslouchat váš posluchač Jaroslav Chmelík z Raspenavy. No tak já zdravím pana posluchače Chmelíka z Raspenavy. No jako v každém národě se vyskytnou takový jedinci. Já si myslím, že ta paní asi je něco podobného jako Pavel Novotný. No. Ano. Takže já myslím si, že je to spíš záležitost klinického zájmu, než že bychom to chtěli nějak seriózně komentovat. Prostě takhle hovořit to jméno zní spíš bulharsky, jo. Ale Slavica, to je asi srbský jméno, ale Stojan je bulharský, aspoň pokud vím. Takže nevím, ale takhle se o vlastním národě vyjadřuje málo kdo, teda to je opravdu nevkusné.
Máme tady telefonát, tak vemu ten. Dobrý večer, jak se slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Dobrý večer. A zdravím i svého hosta pana Davida a chtěl jsem se zeptat, i přesto, že je nejlepší europoslanec vlastenecky všech dob České republiky a neskutečnou prací odvadí, pro nás jako informačně, jestli tak si myslím, tak to cítím, že jestli by bylo lepší, aby ještě radši byl tady místo toho europoslance potom v další období radši tady ve funkci v České republice po boku Tomia a že je taky úderný a strašně fundovaně a tak s panem Kobzou, kdyby ho ještě více jako tady byl jako spíš tady no, ještě v tom vedení. Myslíte ve sněmovně? Jo, ve sněmovně, kdyby ho tam ho rád ho viděl, no. Jaký na to má názor. A jinak perfektní pořád, děkuju a jako vždycky on je fakt výborný a v celé radio. A zdravím všechny posluchače. Dobrou noc. Dobrou noc a děkujem. Pane doktore, prosím. No tak mně se o tom hovoří těžko, tak mně bylo řečeno jaksi od někoho z vedoucích představitelů SPD, my bychom vás podpořili, ale musíte projevit zájem. No tak jsem řekl, že projevuji zájem. No a teď se musím podpořit nějak sám, takže mám jako přísliby podpory z některých krajských organizací, tak jako uvidím, no, jak se situace vyvine. No na druhé straně zorientovat se v Evropském parlamentu je mnohem těžší, než se zorientovat v Českém parlamentu, kde jsem byl před 20 lety. Prostě těch, abych to řekl, dveří je tam příliš mnoho a těch lidí je tam příliš mnoho, situace nepřehledná značně i pro člověka, který tam působí dlouho. Takže když už jsem se tedy zorientoval v Evropském parlamentu, tak že bych zase přišel do parlamentu českého, kde jsem 20 let nebyl, nevím, jestli by to bylo jaksi užitečné, tato změna. No a záleží na tom, kdo a zdá mě nominuje. Takže na to si musíme počkat. No, já samozřejmě budu rád, nebo jsem rád, že jsem pokládán za užitečného, protože prostě jsem v důchodovém věku a řada lidí spíš na lavičce krmí holuby, než aby se jaksi každodenně nějak angažovali, ale doufám, že budu jaksi hodnocen jako někdo, kdo je přínosný ještě teda nějaký rok. Já myslím, že určitě. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Davida, zda už v europarlamentu sílí vlna proti zelenému šílenství. Děkuji za odpověď. Martin Doležal z Klatov. No tak já musím říci, že poslanci v zemědělském výboru se vyjadřovali nikoli značením, ale jakoby s takovou povinnou úctou k těm nápadům v rámci zeleného údělu a říkali, jako musíme zvýšit úsilí a takový obecný fráze. No a teď, když už jaksi zelený úděl byl naplánován a těžce poškozuje zemědělství a vlastně má teprve dopadnout, ještě nedopadl, ale má teprve dopadnout na evropské zemědělství v jednotlivých zemích, už tak těžce zkoušené. Ten náš výbor se jmenuje Výbor pro zemědělství a rozvoj venkova, jo, tak o rozvoji venkova je teda smutné hovořit, protože dochází k pravému opaku prakticky ve všech evropských zemích. To jsme na tom v České republice ještě poměrně dobře, ale je řada zemí, kde dochází k opouštění půdy, protože hospodařit se tam už nevyplácí. Jak říkám, zaniká spousta zemědělských podniků, usedlostí, jsou opouštěny celé vesnice, takže ta situace je v celé Evropě dozoufalá. No a teprve v poslední době, ale zejména za zavřenými dveřmi, jako ti poslanci prakticky ze všech frakcí si stěžují. Jo. S výjimkou frakce zelených, kde tedy ten německý poslanec v našem výboru
stále hájí ty též pozice, ale je vidět, že ti ostatní Němci, kterých je tam hodně, pochopitelně, takže ho vnímají jako takovou kuriozitu a trochu se za něj stydějí. Jo. Takže uvidíme, jak se to vyvine, ale já to vidím velmi skepticky, protože jsou výbory, které jsou mnohem vlivnější než zemědělský výbor, například výbor pro životní prostředí. A ten se s náma vůbec odmítá bavit. Jo, ti dokonce si dovolí i neodpovědět na dopis předsedy našeho výboru a podobně. Jo. Čili chovají se s neuvěřitelnou arogancí a zdůrazňují, že prostě není důležitý, kolik vlci povraždějí ovcí a že ohrožují lidi, ale prostě jestli vlk bude chráněn 100% nebo jenom částečně, čistě v jejich kompetenci a nám do toho vůbec nic není. Takže to je hrozné. Uvidím, ale prostě sílí odpor, ale stále ještě nesílí natolik, aby to vedlo ke změnám. Jo, já bych ještě chtěl podotknout, že jsem hovořil o tom, jaké mám možnosti v Evropském parlamentu a co tam zmůže jednotlivý poslanec, tak si mnoho lidí řekne, no tak proč tam vůbec jsou, jo, když tam nemají být, když tam nemůžu. No my jsme tam prostě proto, abychom pozorovali situaci, organizovali odpor proti tomu nejhoršímu a podporovali všechny tedy pozitivní změny, které teda nevidím, ale kdyby se vyskytla, taky určitě podpoříme. Čili já si myslím, že to má smysl, přestože nerozhodujeme, prostě máme pozici opozice a není to zbytečná práce, i když jak si ty bezprostřední výsledky jsou chabé. Jo? Když se podívám, jak dopadlo hlasování, jak jsem hlasoval já, tak skoro vždycky je to naopak. Jasně. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý, je. Už to skončil. Tak chvilmu SMS-ku nevydržel, když jsem ho chtěl zrovna vzít. Dobrý večer. Když vidíme tu bezmoc při prosazování čehokoliv v Evropském parlamentu, přičemž oceňuji vaši práci a snahu o poskytování aktuálních informací, je snaha nových kandidátů víceméně zbytečná a spíše pokus o získání nemalých příjmů. Ale protože je nám známo, že slujete nemalou porci vtipné kaše, poprosím vás o nějaký veselější zážitek z europarlamentního prostředí. Děkuji a pěkný večer, Marian K. ze Severní Moravy. No tak my se v Evropském parlamentu moc nenasmějeme, jo, abych byl upřímný. Spíše některé situace jsou tragikomické, jo. Ale jo, to nevím, co bych tak. Vzpomínám si, že na žádnou veselou příhodu, kterou bych potěšil posluchače. Takhle, kdyby chtěl nějaký trapasy, tak to bych si vzpomněl, nebo nějaký obzvlášť nesmyslný výroky. No, nespomínám si, no. Opravdu si nespomínám. No, moc se tam nebavíme, jo. Jasně. Ono tam ze toho k smíchu moc není. Jdeme dál. Dobrý večer, pane doktore Davide. Prosím vás, jaký máte názor na skleněné vratné láhve? Podle mne je to jeden z nejlepších způsobů cirkulace lahví. Kdyby byly univerzální, jak byly dříve na pivo a limonády, lišily se pouze papírovou etiketou. Tomáš z Vysočiny. No tak mytí lahví je nákladná záležitost. Celý ten systém jaksi vracení lahví je tedy někde na hranici efektivity. Samozřejmě pokud se jedná o nějaké velkoobjemové prodeje, jako je třeba pivo, kde prostě vymývání lahví asi nebude dramatický problém, tak asi to lze, ale například Španělé, Italové byli přímo ve vývrtce, když se dozvěděli, že by se mělo zavést vracení lahví od vína. Jo. Konec konců i ty zvláštní tvary těch lahví s vínem
jsou někdy spojené s nějakou určitou značkou a oni by prostě ztratili svoje postavení na trhu, kdyby prostě změnili tvar lahví například. Jo. A pokud těch druhů lahví je příliš mnoho, no tak tím se celá ta záležitost komplikuje. Tak je otázka, jestli tedy zvítězí obchodní zájmy nebo prostě snaha ušetřit, ale já myslím, že sklo se dost jako vrací, že vysoký podíl skleněných lahví se prostě vrací, i když se z nich vyrábějí nové lahve spíše, než by se vymývaly. Máme tady telefonát. Můžeme dopadnout jako za minulého režimu, kdy prostě se šetřilo, kde se dalo, z důvodu, které nebudu nějak zdůrazňovat. Pamatuju si na jeden týdeník, kdy zazněla taková kritika, že na celý bochník chleba nedostaneme obal žádný, na půlku chleba dostaneme půlku papíru. Jo, takže jako zase jsou tady jako hygienické nějaké požadavky, ale je pravda, že někdy u těch potravinářských výrobků, než se člověk prodere k tomu, co je jedlé, tak strhne 4 vrstvy obalu. A ten obal jaksi je mnohem větší než ten obsah, takže někde by ty hranice asi měly být. No. Tak, máme tady telefonát, dobrý večer. Můžete hovořit? Tak, halo, můžete hovořit? Pán nás asi poslouchá v rádiu, tam je zpoždění, tak jsem ho vypnul. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Bude mít nějaký efekt odchod Timmermanse? Děkuji za odpověď, píše pan Průša. No tak, pan Timmermans, který přibýval vynikajícím odborníkem na starofrancouzštinu, ale jeho ambice nebyly naplněny, protože se nestal předsedou komise, ale pouze jaksi prvním předsedou pověřeným tím nejdůležitějším úkolem, a to je teda boj za protiklimatickým změnám, jak oni se domnívají, tak se stal osobou, řekl bych, nejvíce zbožňovanou a současně nejvíce nenáviděnou v Evropském parlamentu. Jeho chování je mimořádně arrogantní, to, co si dovolí, on si teda dovolí málo kdo. To si dovolil například bývalý předseda Evropského parlamentu Sassoli, že přišel o 20 minut pozdě na jednání, ani se neomluvil. Tak pan Timmerman se chová podobně a je to neuvěřitelný, že si to dovolí, ale myslím si, že k žádným podstatným změnám nedojde, ale řekněme takovou autoritu, jako on měl, ale u zelených, asi bude mít málo kdo. Já se domnívám, že celá ta záležitost je odsouzená k nezdaru, ale než dojde k tomu nezdaru, tak se napáchá ještě hodně škod. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer do Německa. Dobrý večer, pánové. Moc se vám vážím, to nemusím říkat, jinak bych vás neposlouchala. Mě by s těma lahvema v Německu už to je asi 15 let nebo 10 let. Já nevím, docela to funguje a hlavně lidé, kteří nemají peníze, tak je sbírají a pracují. Ale je toho čím dál tím méně. Otázka na pana váženého pana Davida. Slyšel jste něco o tom v Evropské unii, kdyby vláda České republiky zažádala o euro, jestli by byly tomu příznivý nebo ne, to by mě moc zajímalo. A ještě se vás chtěla rychle informovat, že se na našich silnicích v Německu objevil čím dál tím víc čínských aut, čemu bych nikdy nevěřila. To je všechno, hezký večer, poslouchám. Díky, nashledanou. No tak je pravda, že některé automobilky začaly intenzivně spolupracovat s čínskými
výrobci ve snaze se nějak udržet na trhu, protože Čína, která dříve kopírovala západní technologie, tak nyní je v řadě oblastí poněkud napřed. Víme, že Čína má více patentů než zbytek světa dohromady. Takže to je jedna záležitost. Druhá, která, a teď se mi to vypadlo, na co se ptala paní, jo, euro. Já jsem neslyšel o tom, že by teda Česká republika jaksi požádala o to, aby se stala Česká republika součástí eurozóny. Vedlo by to k zesílení konfliktu politického v České republice, protože velká část veřejnosti, myslím, zcela po právu tuto změnu pokládá za rizikovou, i když by byla výhodná pro naše vývozce, ale přinesla by celou řadu problémů a rizik. Já nejsem ekonom, abych je podrobně hodnotil, mám o tom samozřejmě nějaké představy, ale asi nebudou úplně přesné. Pokud by jaksi došlo k tomu návrhu, tak myslím, že by Evropská komise byla tím návrhem nadšená, protože by tím Českou republiku ještě více přivázala do Evropské unie a ještě více tedy znemožnila nebo snížila riziko odchodu České republiky z Evropské unie. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepa. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého pana hosta, pana Ivana Davida. Pane doktore, dobrý večer. A já bejt váma, pane doktore, tak já si tam tu minutu vyžádám a požádám všechny europoslance, ať přestanou konečně šňupat ten kokain a přijdou si pro antidepresiva k vám. Jo? Děkuju a hezký večer, to byl hezký pořád. Dobrou noc. Dobrou noc. No, děkuji za příznivé hodnocení. Ono je to jinak, oni, ti poslanci tam vesměs depresivní nejsou. Jo. Oni jsou spíše euforičtí, říkáme tomu elace nálady. Oni jsou nadšení z toho, co všechno se jim podařilo prosadit. Jo. Čili ta situace je jiná. No. Někdy mi to trochu připomíná moji klinickou zkušenost, že lidé, kteří trpěli takzvanou multiinfarktovou demencí, tak po těch prvních mozkových příhodách jejich nálada byla smutná a čím více se po dalších mozkových příhodách prohlubovala demence, tak tím jejich nálada byla jaksi příznivější. Až se teda hovoří o takzvané tupé euforii, kdy oni se tváří spokojeně, ale chybí tam ten prožitek radosti. Jo? Takže kokain asi tam někteří šňupají, ale myslím, že to nebude příliš rozšířeným jevem. No, já si spíš myslím, že jak si oni pod tlakem veřejnosti v těch jednotlivých zemích budou muset jako přibrzdit a že jim hrozí, že už nebudou jaksi dále podporováni. Jo. Protože propaganda zmůže hodně, ale že by úplně obrátila vědomí veřejnosti natrvalo, to se nedaří. Takže oni až uvidí, jaké jsou důsledky zeleného údělu a imigrace a podobně, tak samozřejmě změní svoje postoje a budou volit jiné politické subjekty s jiným programem. Jo, čili, a pokud Evropská unie toto nebude reflektovat, jakože se mohu vsadit, že to nebude reflektovat, no, tak to asi povede k jejímu zániku. Tak ona to předpovídala už
Margaret Thatcherová, která řekla, já mám vůči panu Thatcherovi řadu výhrad, ale tady si ji dávám plně za pravdu. Ona řekla, že pokud se Evropská unie vyprofiluje tak, jak si to představují, tak to bude znamenat konec prosperitní Evropy a konec Evropy jako takové. A ono to ke všemu, pane doktore, spěje. No já si myslím, že totiž tam je potřeba trošku jako pochopit, já jsem tomu taky nerozuměl, jako mentalitu lidí, kteří pocházejí ze zemí, které bývaly jaksi koloniálními velmocemi, protože oni mají pocit nadřazenosti i vůči nám z východní Evropy a oni mají pocit, že jsou jaksi Bohem vyvoleni a že mají věčné právo učovat pravidla a říkat, co je správné, všem radit a tvrdit, že jsou ve všem napřed. A ono už to dávno není pravda, ale oni to ještě nepochopili. Takže jo, my tomu nerozumíme, jak to, že oni to nechápou, ale když se prostě žijete v prostředí, kde vám všichni vykládá, jak jste skvělí a jak prostě to, že jste bílá rasa, že jste Francouz nebo Brit, že jste jaksi příslušníci nejdůležitějšího národa na světě, tak to v těch lidech žije asi tak jako rusofobie mezi Poláky. Jo? To prostě, toho se asi celý život ti lidé jako nejsou schopni zbavit a trvale to ovlivňuje jejich myšlení. Jo? Asi to jinak neumím vysvětlit a týká se to i lidí z frakcí, kde by to člověk neočekával, ale oni prostě tu nadřazenost cítí. To, že jsou vyvoleni. Ano, ano, ano. Je to tak, a když se dostaneme, my teďka už můžeme jezdit na západ, tak mnohdy se s tím setkávají čeští lidi, jako turisti na tom západě, na vlastní kůži. Mně se to stalo, když jsme byli v Paříži, takže jsem se ptal tam policistů na nějakou informaci. Byli to černí policisti francouzští, ale byli Francouzi. A oni se mnou jednali hrozně arrogantně, takže tam bylo úplně vidět to pohrdání. Jo, protože oni poznají, že člověk nehovoří tou angličtinou jako rodným jazykem. Jo, takže ano, já jsem to zažil taky na vlastní kůži. Pane doktore. Já myslím, že to je projev primitivismu, ale já jsem se s tím setkal i u Čechů, kteří přijeli do Bulharska a vytahovali se tam nad místními obyvateli a snažili se ponižovat a dokazovat jim, že oni jsou něco víc a já jsem se za ně styděl. Prostě člověk má vystupovat vždycky sám za sebe a netvářit se, že to, že je příslušníkem něčeho, mu dává nějaké zvláštní postavení a že ho může teda využívat a ponižovat ostatní. To je známka stupidity člověka, toho jednotlivce. A podle pana profesora Koukulíka tu stupiditu máme v sobě všichni, jenom někdo má jí míň a někdo jí má v sobě hodně. No, je to totiž strašně, strašně pohodlné, jo, přijmout, že jsem někdo jenom proto, čím jsou moje rodiče a že jsem bohatý nebo podobně. Čili to je potřeba lidi toho zbavovat, jo, jinak lidé se toho přirozeně chopí. A je to i naopak, jestliže někdo se narodí do nějaké okrajové menšiny, která jaksi trpí ústrky od ostatních, tak to nese sebou celý život a pořád se cítí jaksi méně cenný, i když se třeba vytahuje a tvrdí, že je tomu naopak, tak ve skutečnosti jenom kompenzuje svůj pocit méně cennosti, který mu vlastně ta společnost vnutila. Pane doktore, máme po 9. hodině. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Pozdravujte Lenku, Soně ji zavolá. Ještě ne teďka večer, ale zítra nebo někdy. A tak vám přeju, abyste byl, až pojedete teďka do Bruselu, tak abyste to tam
abyste to tam ve zdraví přežil, protože to musí být nápor na nervy a mezi těmi mnohdy lidmi, kteří by měli být spíše vašimi pacienty, než rozhodovat o Evropské unii, tak ať se vám tam všechno daří a já se zase někdy za čas ozvu, abychom si popovídali, co je nového v Evropské unii, ano? Děkuji za pozvání a zachovejte mi přízeň, já se budu také snažit ze všech sil. Děkuji. Děkujeme a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Ivanem Davidem, takže já se s vámi pro dnešek taky loučím a zítra tady budeme mít dalšího skvělého hosta, Radima Valenčíka, který tam bude mít připravený analýzy současného dění, takže to bude zítra od 19. hodiny. Ode mne to je dneska ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím, přeji vám příjemný další poslech a potom už dobrou noc.